Vítáme vás u dalších recenzí aplikace. Dnes vám představíme aplikaci KFC. Takže nejprve si otevřeme KFC aplikaci a došli jsme na klasickou obrazovku a je tady objednej a vyzvedni ikona a pod tím je KFC rozvoz a když klikneme na objednej a vyzvedni, tak si můžeme objednat jídlo a vyzvednout si to na určené prodejně a když dáme KFC rozvoz, tak si to můžeme nechat dovést kamkoliv. Pak dole máme v rohu jako druhé zleva kupony. No a to máme restaurační kupony a je tady teď ukázat více dáme a tady je nějaká nabídka aktuální a pak dole pod tím je rozvoz kupony jako na rozvoz a tady máme 3 aktuální kupony. Pak na zase dole máme ikonu restaurace, na to klikneme a máme tady mapu České republiky a máme tady všude jakoby ty pobočky KFC a když si nějakou vybereme, tak tam můžeme mít, máme nabídku i jakože navigovat nebo objednat. No a pak tady máme více, to jsou nějaké podmínky, pravidla, alergeny, pak nějaká kariéra a to je asi tak vše. Takže teďka tady máme hodnocení na Google Play, což činí 3,6. A jsou tady velmi zajímavé komentáře, jako třeba po stažení aplikace se mi restartoval telefon do továrního nastavení a přišel jsem skoro o vše, co jsem měl v telefonu. A podobné komentáře typu dobrý den, rád bych vám sdělil zpětnou vazbu ohledně aplikace KFC.cz. Začneme tím dobrým, což pak jsou kupóny, které jsou celkem dobře najít. A to je asi vše. Pak tady komentář s jednou hvězdičkou. Kupony nejde objednat, objednejte v aplikaci, zaplatíte, dostanete číslo, čas, kdy bude přibližně připraveno, čekejte po pár minutách, přípravy a v aplikaci prodlouží, čekáte, pak zjistíte, že objednávku někdo zrušil, zkusíte si kupon objednat na terminálu, dojdete do košíku, jdete zaplatit a transakci to zamítne. Zajímavé komentáře. No. Takže já si myslím, že navzdory negativním komentářům je aplikace KFC docela užitečná. Co myslíš ty? Já si myslím to samé, máš pravdu. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a sledujte nás na sociálních sítích. A my se s váma loučíme, čau. Čau.